Břeclavský židovský hřbitov opět prohlédl, a to díky skautům, kteří tady plnili dobrý skutek. Navíc začalo také s opravou Kufnerovy hrobky. Židovská obec získala peníze od ministerstva kultury. A skauti se na závěr celého dne dočkali i komentované prohlídky. Já jsem si při vstupu na židovský hřbitov v Břeclavi všimla cedulky, že dneska tady skauti dělají dobrý skutek. Co to je? Jedná se o pilotní ročník celostátního projektu Skautský dobrý skutek 2015, který organizuje Junák Český skaut. V rámci tohle projektu napříč republikou si oddíly vybírají různé dobré skutky, které potom plní. My v Břeclavi jsme si vybrali pomoc na židovském hřbitově jako na kulturní památce. Proč ten židovský hřbitov? Jednak už jsme zde pracovali v roce 2009 a práce se nám líbila. Jednak jsme si vědomi hodnotné kulturní památky, kterých v Břeclavi moc není, a zvlášť je to židovská. Také jeden ze skautských zákonů zní, skaut je ochráncem přírody a cenných výtvorů lidských, takže jsme si to vědomi. A v čem ta práce spočívá? Zde probíhají takové drobné práce, kluci vytrhávají břečťany, které jsou na náhrobcích, kolem náhrobků čistí různé plevelné rostliny, vytrhávají kořínky a takové spíše drobnější práce. Ale asi je to práce celkem náročná, nebo není? Je to náročná, těch náhrobků je tady celkem dost, takže my systematicky postupujeme náhrobek po náhrobku a uklízíme. Kolik skautů tady se šlo dneska? Zatím jsem to nepočítal, je nás kolem zhruba 10. Ale jsem rád, že nám počasí vyšlo, trošku jsem se toho obával. Jestli říkal jste pilotní ročník, to znamená možná budou i další. Už jste si třeba vyhlíželi, co byste mohli dělat dál? Zatím jsme takhle ještě nepřemýšleli, jsme rádi, že jsme zvládli tento ročník. Určitě budou další, Junák to ostatně avizoval. Ale no, zatím jsme nepřemýšleli, ale myslím, že těch možností v Břeclavi je tu celá řada.